Tohle jméno už nejspíš slyšel každý na této planetě. V tomhle videu se o něm nejspíš nic nového nedozvíš, ale možná se něco dozvíš o sobě. Nejdřív stručně. Dokumenty o Jeffreym a o obřím průseru nejen Izraele a Ameriky mají několik milionů stran a můžu ti s jistotou říct, že i když jsem přečet sotva zlomek, i tak už nebudu stejný člověk jako předtím. Jestli si je nečet, tak nevadí. Prostě zavolej tomu kamarádovi s alobalovou čepicí, co ti roky hučel do hlavy konspirační teorie o covidu, svobodných zednářích a spiknutí církve a omluv se mu. Omluv se mu za to, že ses mu smál a nadával do bláznů, protože to, co ti říkal, byla jen špička ledovce, kamaráde. Okultismus, kanibalismus, do toho zapojený osobnosti jako Bill Gates, Elon Musk, George Bush, královská rodina, státy jako Izrael, Amerika, Británie, to všechno tam je a dokonce mnohem víc, než si dokážeš možná představit. Žádný výmysly, oficiální dokumenty z vyšetřování FBI, zveřejněný ne někde na Facebooku, ale na oficiálních stránkách americké vlády. Ale o tom tohle video vlastně není. Čím víc toho vím, tím víc mě pálí jedna těžká otázka. Co s tím vlastně můžu dělat? Co s tím reálně můžeme my jako obyčejní lidi udělat? Představ si, řekněme, imaginární scénář. Zítra se vzbudíš a celý internet bude zahlcený tím, že je náš prezident p***fil. Zjistíš, že se na jeho počítači našel nelegální materiál a že ho tam sám prezident dal. Jaká bude tvoje reakce na to, že si prezident honí nad malýma holčičkama? Co uděláš? Dobře přemýšlej, protože mám pro tebe skvělou zprávu. Tohle není imaginární scénář a ty už si reakci na prezidenta měl v roce 2017, když se u Zemana našlo porno. Už delší dobu sleduju to, jak lidi strašlivě měknou. A tak se není čemu divit, že se ty největší elity světa chovají tak, jak se chovají. Co jim ty tak můžeš udělat? Kdyby Trump na krásno zítra v přímém přenosu sežral nemluvně, co zmůžeš? Kdyby zítra Babiš, Fiala a Pavel pozvali nahrát školku a dali s nima swingers, co budeš udělat? Psát statusy na Twitter, točit trapný videa, demonstrovat na náměstí, ale hlavně ne násilí, že jo? Vždyť už přece nejsme ve středověku. Mimochodem, všiml jsi, jak násilí odsuzují politici, co jinak bez mrknutí oka posílají na frontu další maso do mlýnku? Proč asi? Politika se totiž reálně od středověku nezměnila. Vládci pořád lžou a slibujou to, co nedodrží. Vládci pořád myslí v první řadě na svoje kapsy, zatímco z kapes poddaných jenom berou a berou. Vládci se dnes stejně jako ve středověku hašteřejí mezi sebou a posílají kvůli tomu na smrt tisíce lidí. Stejně jako ve středověku, pokud nesouhlasíš s vládcem, přijde tě střískat jednotka těžkooděnců. A stejně jako ve středověku i dnes jsou mezi vládci ti největší psychopati, kteří postupují satanistický rituály, ubližují dětem a pohrdají obyčejným člověkem. A stejně jako ve středověku, většina lidí, nejspíš včetně tebe, nedělá vůbec nic pro to, aby se vládci aspoň trošičku báli to zlo páchat. A tak jim to pořád prochází. Protože si posrnej z toho, že dostaneš pokutu nebo pendrekem po hlavě, když hodíš tu dlažební kostku nebo molotov. Dokážeš si vůbec ještě představit, že bys jako součást spravedlivě rozhořčeného davu došel udělat nějakou defenestraci? Přemýšlej nad tím, kdo a co těmhle lidem vlastně dává tu moc nás řídit. Napovím ti, seš to ty sám. Čus.